Duše má neznámá. Pěkný večer, milé posluchačky, milí posluchači. Vítáme vás opět u dalšího pokračování našeho seriálu Duše má neznámá. Seriálu, který se zabývá věcmi neviditelnými a viditelnými okolo nás. Stále probíhá léto, jsou prázdniny a tak jsme se rozhodli s panem Sirovým, kterého vítám. Dobrý večer. Že vás tentokrát seznámíme tak trochu v jakési rekapitulaci s tím, o čem jsme už hovořili, ale ještě to doplníme a rozvedeme tak, aby se tato témata možná více přiblížila k tomu, co třeba o těchto záležitostech víte vy, abyste o nich mohli přemýšlet a zkusili třeba si z nich poskládat ještě vrstevnější a bohatší obraz na život okolo vás. A tak máme několik témat, ke kterým se postupně budeme dostávat a začneme tématem, které jsme zmínili v určitém malinkém okamžiku i v minulém vysílání, ale hovořili jsme o tomto tématu už také vícekrát v dřívějších pokračováních našeho seriálu. Tak pane Sirový, je to takové vaše téma, které jste už tady zmiňoval. Pojďme na to, neviditelná hmota ve vesmíru, neviditelná energie. Pojďme k tomu doplnit to, co jste ještě chtěl posluchačům k tomu povědět. Je tam pro mě velmi potěšující, že jsou i vědci, většinou jsou to astronomové, kteří se dívají vzhůru a zřejmě už jenom to samo o sobě, že pozorují nebesa, tak to vím něco odevře a co mě překvapuje i pokoru, kdy jako skutečně to, co jsme říkali minule, že oni sami uznali, že to je neviditelné hmotě, ale mě překvapilo ty nejnovější výzkumy, protože já jsem když si vycházel ještě z nějakých starších výsledků, kdy oni vlastně sami přiznali, je to takové, že najednou ten vesmír jsem se jim před očima, a sami teďka přiznali, že to, co skoro všichni lidé tomu jsou, tak považují existující reálné hmota, které ještě jsou vážitelné, měřitelné, lidé jsou schopni uvěřit, samozřejmě šanu si na stůl držíme, na moje tělo taky fyzické nahmatáme, ale ty pro většinu lidí jenom to, co uznávají, tvoří jenom pouhé 4%, to mě překvapilo, toho, co je kolem nás poznavatelného vesmíru. 20% uvádí, že v podstatě je takzvaná neviditelná, vědecký svět, temná hmota, ale je to právě neviditelná hmota a zbytek tvoří takzvaná neviditelná nebo temná energie. A oni sami říkají, že my o ní nevíme vůbec nic a přiznali, že budou muset naprosto přehodnotit, až pochopit nádherným to, co tyto energie mají funkce, musím naprosto přehodnotit já s vámi život vzdílím, tyto výsledky, o čem se tady bavíme v těch pořadech, jsem tady já, tak to neviditelné, prosím vás, podle vědeckých jsem tady já, 96, já, člověk to vesmíru. To je takové jako pro mě i potěšující, že najednou se to už i o tom veřejně píše. 96% to je opravdu hodně a já si uvědomuji to, že z toho vyplývá, že ta hmota tím, že je jen složitě zachytitelná nebo prakticky vůbec změřitelná, dává nabídnout k zamyšlení to, že to jsou jemnější pokračování té naší materie, to je skutečně hmatatelné, změřitelné a že možná je to tak, že z toho množství v tom poměru vyplývá to, že to jsou jakési prostory k tomu, aby se v nich formovaly ty první světy a první krajiny a první prostory, které čekají na mnohé z lidí, když opustí pozemské tělo, tak přechází do těchto jemnějších hrubohmotných sfér, ve kterých vlastně na ně čeká první jakési záchytné stanoviště, které třeba i dříve bylo nazýváno očistcem a podobně. A proto je v tom poměru té hmoty takové obrovské množství, protože pro každého je tam tvořena přesně ona krajina, přesně
takový prostor, jaký vyžaduje to první jeho zachvívání, když opustí pozemské tělo. Jak se na to díváte? Je to určitě, můžeme se na to dívat, ale kromě toho takzvaného očistce jsou to i ty světlejší už pro mě úrovně, ale v podstatě, když se podíváte na lidské tělo, to o čem se víme, o duši, tak pokud pozorujeme nebo hrubohmotným zrakem člověka, vidíme, že má nějaké tělo. Pokud někdo aspoň malinko vidí třeba takzvaně auru, tak čím hlouběji nebo čím jemněji vidí, tak on to může popisovat, že to najednou tvoří kolem toho člověka někdo řekne půl metru a někdo několik metrů. Vlastně je to nějaké okolí jemnohmotné nebo jemnější hmotnosti, aby jsme to dali obecněji. A prostě ono všechno je vyplněné. To znamená, pokud jsou dva lidé mezi sebou a my si myslíme, že je tam jenom vzduch, ale není tam jenom vzduch. Všude vlastně je ještě něco navíc, co pouze my nejsme hrubohmotně schopni vidět, ale přesto ono to existuje. Víte, do toho patří i to, co jsme si říkali v minulém díle, říše všech bytostí, ať už přírodních bytostí, ať už lidmi vytvářených bytostí, vlastně to, co je nejblíž, tak to je všechno v tom takzvaně neviditelném světě a je to v naprosté převaze. Proto vlastně spíš bychom si měli uvědomit, že ten náš hmotný svět, který se ho někdo tak drží křečovitě, tak že to je opravdu jenom malinká část reality. A já vidím velikánskou budoucnost, to, co vlastně i ty samé věci najednou uznali, v tom, jakmile budeme poznávat zákonitosti těch jemnějších hmotností, které na nás působí a v podstatě je to i oblast duše. Když bych to vzal, je to všechno, co je teoreticky kolem nás, ale není to vidět hrubohmotnými prostředky. Je to tak, že svým způsobem tento o stupínek jemnější svět, než je naše materie, hmoty, kterou vnímáme teď jako faktický fyzikální svět, který mnozí považují za jediný existující svět, tak je prolínající se s tím pozemským světem a proto i mnoho z těch, kteří odchází z toho pozemského světa, zůstávají v tomto jemnějším světě a přesto se domnívají, že jsou pořád jakousi součástí tohoto našeho pozemského světa, takže v něm snadno právě v tom ohromném množství procent toho poměru těch světů a sfér, které se tam nachází, neustále drží v jakémsi spojení s tímto pozemským světem a častokrát právě, když lidé se snaží navázat nějaké spojení s těmito odchozími lidmi do tohoto jemnějšího světa záhrobí, tak se setkávají prakticky se stejnými pozemšťany, kteří jen o trošku mají na sobě jemnější tělo, než máme my v to fyzikální. Je to tak, je známé, že skutečně není oddělení mezi tímto a oním světem, nebo mezi tím hrubohmotným, jemnohmotným, všechno je to jeden celek, kterým protéká jedna neutrální síla a v podstatě to, co se děje i v jednom celku, je potřeba v jedné té části, třeba v té neviditelné, se po nějaké době zase projeví i v té hrubé hmotě. To znamená, je tam propojení a přesně my nejsme nikdy sami. Pokud někdo zemře, já už kolikrát jsem o tom povídal i na přednáškách, tak je to pouze tím, že to hrubohmotné tělo teda se skácí k zemi, ale ta duše je klidně tam vedle přímo. To není nic, že by byla i hned nějaká změna, že by letěla, samozřejmě jsou případy, kdy jako jdou i hned někam do jiných úrovní, ale většině případů ta duše prostě je ještě vedle těla a teprve po nějaké době se uvolní. To znamená, je to pouze na tom, jak my dokážeme vnímat. Není tam žádná hranice nebo oddělení. Je to taková mezizastávka, ve které se buď může každý z nás držet buď chvíli ličku, než pro něho skutečně přijde ten paprsek, který uměrně jeho vnitřní čistotě a zralosti mu umožní, aby skutečně vystoupal do těch sfér, které mu náleží, ke kterým on svojí stejnorodostí je přináležící. A nebo na této zastávce, kde, když to přiblížíme, je takové očekávání toho, co se otevře dále jako nejbližší živá vlastnost, která se člověka nějakým způsobem drží, tak mohou na této zastávce uvíznout a celá desetiletí, staletí tady přebývat jenom proto, že se nedokáží do určité míry z těchto proudů nebo sfér té jemnější hrubohmotnosti vymanit, protože prostě nejsou schopni v sobě vyvolat tu větší touhu po něčem vyšším, světlejším, čistším.
Ale kromě toho já bych tam ještě dal jednu věc, jako ta naprostá nevědomost o tom, že existuje nějaký jemnější svět, onen svět. Většina těch lidí nebo poměrně hodně duší vůbec nepozná, že zemřeli. Oni to nechtějí ani přiznat nebo připustit si, protože všechno ještě tady vnímají, vidí, posuzují. A pro mě jako tam je nesmírně důležité, aby člověk už tady na tomto světě dokázal chápat tyto souvislosti, že máme prostě nějaké duševní záhaly, i třeba kam máme jít skutečně, aby jsme už vědomě směřovali vzhůru k nějakým těm světlejším úrovním, nedrželi se tady. Té předchozí kultury mnohé, pro ně byl úplně jiný vztah k smrti. Oni věděli, že něco existuje. Když se podíváte na téměř všechny, jenom to, co se zachovalo třeba písemně, tak konkrétně, ale teď nechci prosím vás naprosto ty knížky propagovat, ale spíš je to ukázka toho, kolik kultur si o tom skutečně už se snažilo nějakým způsobem už tady na zemi získat informace. Tibetská kniha mrtvých, egyptská kniha mrtvých a mnozí další. A v podstatě velmi často bylo už předem jako těm lidem během života vštěpováno, když zemřete, vaše duše někam odchází a musí ještě překonávat to či ono. A to dnešní civilizace, dalo by se říct, cíleně potlačuje v lidech, pouze jim vnutí, že jediná realita jsou ty 4%, kteří věci sami uznají, že to je minimální. A pokud někdo odejde s tímto přesvědčením, myslím tím, že teda tato jediná je hromotná realita, tak je jasné, že se ztratí tam, nebo že uvízne, že to není správné proudění, aby teda skutečně už tam šel jako vědomý duch, který ví, že odchází někam. No, už to nevím, jakkoliv. Jeho bytí pokračuje a před ním se otevírá cesta, po které úměrně tomu, jak usiluje o vyšší hodnoty vnitřní cnosti, jak jeho zralost odpovídá tomu, aby byl schopen přijímat vyšší záření světla. To všechno rozhoduje o tom, jak bude pokračovat a kam bude pokračovat. Tím, že jste zmínil knihy, tak mně přijde ještě možná na místě tady zmínit právě knihu Ve světle pravdy poselství Grálu, která převyšuje všechny tyto knihy, které se zabývají těmito tématy, protože v ní je nesrovnatelně jasnější a zřetelnější popis všeho toho, co se týká právě těchto světů, které obklopují ten náš pozemský materiální svět a jednoznačně zákonitými poukazy se tam vysvětluje, jak skutečně každý máme ve svých rukou to, kam bude kormidlo naší loďky, našeho bytí směřovat. Se naprosto shodneme, protože to je dílo, které nemá naprosto obdoby ani srovnání a pokud do něj někdo nahlédne, tak uvidí právě kolik přednášek a kolik těch částí se zabývá různými druhy jemnějších hmotností a přesně vysvětlováním, jak je stavba stvoření, to znamená právě tam člověk úplně jednoznačně si může udělat ten obraz, toto je třeba to hrubohmotné, to, co teďka prožíváme a nad tím, nebo v podstatě na druhé straně, jsou ty a ty různé úrovně a tím vlastně všem musí lidský duch proputovat, aby se vrátil domů. Takže samozřejmě tam ty knihy, co jsem dával, to bylo spíš jenom z hlediska minulosti, ale pro naší dobu už jediné to, co dává ucelené vědění, které už jsme tady jeden pořad jsme tomu věnovali, já jako bývalý exaktní vědec jsem v tom nenašel naprosto jednu jedinou nějakou nesrovnalost, že by se něco odporovalo. Pro mě to má jasnou logiku a to je skoro to, co mi nejvíc jako přesvědčí, protože samozřejmě, když člověk to pochopí, tak najednou je mu naprosto jasný. Dokonce i to, co se teďka děje v současné době. Víte, mnohokrát jsme se zmiňovali k tomu, možná teďka bychom se ještě měli i přesunout, co se vlastně děje, protože právě v poselství Grálu bylo mnohé věci předpovězeny, které se teďka dějí. A to asi bychom teďka měli zmínit. Pojďme klidně dál, ono se to pořád týká toho vesmíru nebo kosmu. Jedná se o záření, které proudí k Zemi a které mohou mnozí lidé asi pociťovat, vnímat takřka hmatatelně na sobě, že skutečně se něco děje a není to jenom teď vlastně v proběhnuvších letních měsících ono pálení, záření slunce, teplo, které by vycházelo jenom z toho žhavého slunečního kotouče, ale všichni vnímáme, že ten určitý tlak a proudění okolo nás se
nesmírně zesiluje a že mnohé věci získávají v jakémsi tlaku daleko větší napjatost a to je velmi, velmi zajímavé, asi také zmíněno jako další bod našeho povídání. Je to tak, protože tam pro většinu lidí právě v Poselství králů je nádherně popsáno, že je jakási neutrální boží síla, která proudí celým stvořením a lidský duch, my si ještě povíme vůbec na začátku správně, on jí má přijímat a zužitkovávat. Mají zužitkovávat jak pro tělo, duši i svého ducha. Ale určitou část toho záření má předávat dále a má i ho vracet do těch jiných světlejších, jemnějších úrovní. A tím vlastně, že by zpracovával to záření, by se uzavřel nějaký ten koloběh. A kdyby takto působila většina lidí, tak v podstatě to sluníčko není spalující. Sám autor Poselství králů i předpověděl, že se zvýší teplota, že v našem pásmu bude mnohem tepleji. Můžeme si představit nějakou teplotu kolem toho Středomoří. Ale v podstatě samo o sobě, kdyby lidé správně zpracovávali tu sílu neutrální a kromě toho, kdyby nebyl ten rozum, tak vede tu těmi cestami vlastně všechno, co děláme, je podřízeno ve většině lidských činností rozumu vypočítavému a vlastně vychází z toho, že se ta síla místo, aby budovala, aby pomáhala, že nás potom spaluje. Ona, když jste si všimli, spaluje rostliny. Viděl jsem na zahrádce i jiní mi to potvrdili, že skutečně zežloutnou, udělají se tam dírky. V tom, samozřejmě to je jeden z dopadů. Může se to i vztahnout k tomu suchu, protože ten problém není, že tolik svítí sluníčko, ale že řádně neprší. Mně tam přišel takový obraz, jak se říká suchopárný rozum, tak suchotvárný rozum, protože právě ten pokřivený, ten odklon toho rozumu od toho přirozeného, způsobí, že tolik věcí děláme špatně od toho, že je tu málo stromů, že stavíme nějaké betonové nebo asfaltované plochy, kde potom v době, kdy jsme to natáčeli, tak byly ty samozřejmě obrovské horka a ve městech až 70 stupňů, to si člověk měl představit. Tam, kde je sluníčko a vždycky je ten rozdíl, tam, kde je strom, tak je to jakž takž ještě schované, jinak u toho sluníčka, prosím vás, že se to někdy vede chybně, že se řekne takový ten pojem buď globální oteplování, nebo že sem proudí vzduch ze Sahary. Pro mě, alespoň já tak chápu, je skutečně prvotní nesmírně zesílený tenhle ten tlak té síly, která přesto sluníčko jako je transformována a to, jak to vytváří to sluníčko mnohem víc, je vidět i tehdy, když je třeba mnohem víc než 30 stupňů a přijde mrak, zatáhne se a najednou o 10 stupňů klesne teplota. I v těch městech, přesně jak to je pod stromem, je třeba 30 stupňů, tam, kde nejsou stromy, 50 stupňů. Znamená, ta intenzita, vlastně ten prapůvod je, že to z hůry proudí s obrovskou měrou. A teďka my, aby jsme, protože většina lidí to necítí, teďka bavíme se o těch lidí, kteří berou tu hrubou hmotu, tak oni tohle to nepochopí, tak se nám to musí ukázat jako spalující sluníčko. Dopady toho spalujícího sluníčka, teď nevíme, jaké to bude v době, až se odvysílá tento pořad, ale v době, ještě předtím jsme se připravili na pořad, tak bylo neuvěřitelné to, co se vůbec jako ani pořádně lidé nedoví, jak začala hořet téměř celý sever, Sibiř. Obrovské plochy lesů, doslova to dali, že to je naprosto bezprecedentní, že posledních 10 000 let nic podobného nebylo. Grónsku, Arktida. Na různých místech byly veliké požáry, které nikdy nebyly, protože tam jaksi je veliké teplo, vyschne to. I na Sibiři se říkalo, že asi přes 30 stupňů horký vzduch. A to jsou vlastně dopady toho, že my lidé skutečně jsme nepochopili a teďka nám doslova i bytostní chtějí ukázat, že už se něco děje. Víte, je důležité, aby lidé skutečně začali vnímat, alespoň nějakým způsobem, protože přestože zajímavé právě je, že vědci, někteří to přiznávají, tam ještě tady vlastně jsem našel jednu zprávu, která mě velmi překvapila, to už jsou zase oficiální vědecké studie, grafy, kdy od roku 2014, vlastně 2015 až do roku 2019 měří tok kosmického záření a říkají, že se téměř zdvojnásobil. Oni to vlastně spíš měří kvůli kosmonautům, protože najednou kosmonauti už nemůžou moc do mezihvězdného prostoru, protože to záření už je tak silné, že po nějaké době to může skutečně vyvolat i onemocnění. A tohle jsou vědecké důkazy.
to, že v podstatě najednou je obrovské horko, potom ty extrémy, víte, tam někdo si řekne, no jo, ono prší, ale samozřejmě je to v tom většinou extrémním. Kdysi dávno, už to je, myslím, kolem 30 let, vyšly první zprávy, kdy klimatologové dělali studie a říkali, pokud půjdeme tou cestou, budou veliké teplotní extrémy. V dnešní době se to zjednodušuje, že se řekne, jenom je teplo, ale tady jde o ty extrémy. O to, že najednou jsou někde obrovské bouřky, kroupy jako pomeranče, to si ani člověk nebude představit, co to, jak je to asi veliký kus ledu. To vlastně najednou vidíme místa, kde má pršet, neprší a najednou někde spadne tolik vody, že to udělá bleskové záplavy. Všechno jsou to ukázky doslova pro nás, aby to nás lidské duchy vyburcovalo z toho spánku, aby prostě nám už na poslední chvilku řeklo, skutečně proberte se a zhlédněte vzhůru. Něco se děje. Asi je na místě znovu a znovu připomínat to zpracovávání této přicházející síly, protože všechno značí na tom, že na jednu stranu přibývá lidí, na druhou stranu se asi dá hovořit o tom, že se radikálně zmenšuje počet lidí, kteří jsou schopni svým vnitřním nastavením zpracovávat toto proudění právě tak, aby mohlo být odváděno zase zpět jako děkovná modlitba nebo jako jakési díku vzdání stvořiteli za tu možnost našeho bytí a v tom vzniká ten konflikt narůstajícího pnutí, protože samozřejmě se tato energie někde schromažďuje, někde zůstává a proměňuje se v tom zpracování těch přírodních bytostí do těch forem jakýchsi extrémností, které se vybíjejí potom právě v těch meteorologických nebo klimatických změnách. Je zajímavé třeba zmínit, že britský telegraf zmiňoval v souvislosti s tím hořícím pásem toho severního kruhu, kde se jedná vlastně nejenom o Sibiřu, o Aljašku a části těch severních pevnin, kde skutečně teploty v tom letním období dosahovaly kolem 30 stupňů a vznikaly samovolně požáry při přehánějících se bouřkách, kdy třeba blesk zapálí strom, ale začne od toho hořit ohromná plocha lesů, že jen za 2 měsíce těchto požárů se vyprodukovalo tolik oxidu uhličitého, které právě třeba Česká republika se svým průmyslovým provozem a veškerým automobilovým provozem vyprodukuje za celý rok, takže to znamená, že zase dochází k jakési kumulaci toho všeho, co se nakonec znovu a znovu ještě extrémněji odrazí do toho celého běhu klimatických změn. No ještě dodejme, představte si, jaký je to žár z toho, když to ani my nevíme, jak dlouho hoří je skutečně, to znova ještě jako pro mě to přišel tam obraz, že to je skutečně ohnivá očista, protože víte, většina lidí vůbec se o tom nedoví, protože to si ještě povíme, jak jsou naše zprávy, jak jsou doslova cenzurované, jenom je chci jenom něco dávat lidem, ale teď si představme, že to někdo prožívá, protože na té Sibiři taky jsou města půlmilionová, milionová, teďka se ten oheň k ním přiblíží a začne jim už nějaké ty domy spalovat první, takže znamená nejen kouř, který je skutečně vidět i z vesmíru, ale jako už potom fyzicky hoří. A že to je tam vážné, tak dokonce, že vyhlásili prohibici. To je to nejhorší, co může v Rusku nastat v těch oblastech. A jednoznačně v podstatě se prožívají to, ty lidé, podle mého názoru, nesmírně musí bolestně. A to, co bychom tady ještě chtěli právě zmínit, jsou i jiné příklady právě toho, co některé zahraniční weby, když se člověk právě více do hloubky po to podívá, zdůrazňují. Konkrétně třeba po polovině července proletěl kolem Země velmi blízko, byla to 1/5 vzdálenosti Země měsíc, asteroid asi 100-metrový. Samozřejmě, jak se neustále někteří chlubí, jako dopředu odhalí, tak ho odhalili, až když proletěl kolem Země, kdy už se nedalo vůbec nic dělat. A naštěstí proletěl a nic se nestalo. Díval jsem se na ten obraz, v podstatě to, co tam zobrazoval, že to normálně to protínalo skutečně dráhu Země. To znamená, kdyby letěl možná o několik minut jiný čas, tak to mohlo být nějaký kontinent vlastně potopený. A my to dáme příklady z jednoho, tyhle příklady kvůli tomu,
Když člověk se podívá na ty oficiální zprávy, ať už jsou v televizi, ať je to v novinách, ať je to na různých webech, je jasné, že oni jako popisují podle jednoho kopyta, a já dokonce jsem dostal obraz, že většina těch politiků jsou jenom herci, kteří těmi svými grimasami a neschodami mají odvádět lidi od toho, aby skutečně zhlédli vzhůru a viděli, že se něco děje. Takové tyto věci, o čem my se zde bavíme, málo kdy najdete. Ale to, co dělá jakýkoliv politik, o tom se dovedíte téměř v každých zprávách. A možná, že pan Svoboda tady ještě dodá ten princip, že jsme se o tom bavili předtím, jak je to možné, že skutečně třeba německé, mě fascinuje některé německé zprávy, které začaly tím, co se bylo zemětřesení v Kalifornii, jak dlouho se tam vlastně klepe a jak už je to skutečně napováženou, co to udělá, kdy tam praskne ten pacifický zlom, který vlastně nejvíc teďka v napětí, největší zemětřesení jsou tam. Na druhém místě byly nějaké sesovy půdy, na třetím místě ty teplotní extrémy a skutečně to už rozebírají, aby si lidé uvědomili, jestli něco děje. Když jsem se v ten samý den podíval na naše zprávy, tak o těchto věcech, co tam píšou Němci, u nás nebylo v těch hlavních zprávách nikde ani jedno jediné slovíčko. To je asi dobré zmínit, protože my jsme na rádiu Bohemia měli v tom pražském vysílání teď v létě jako hosta pana Semína a on nám říkal okolnosti ohledně toho jeho jakéhosi velkého dění, kdy měl být a nakonec nebyl zvolen do té, jako člen Rady ČTK, tak nám hovořil o tom principu, jak funguje vůbec Česká tisková kancelář, že to je kancelář, která má za úkol zpracovávat jakýsi tiskový a novinářský servis pro většinu našich médií a že tato tisková kancelář pracuje tím způsobem, protože nemá dostatek svých členů, ač dříve mívala, že pouze zprávy přebírá a přebírá je od určitých schválených médií světových. Zmiňovali jsme tam Reuters, takže jsou to určitá média, která jsou kopírována, překládána do češtiny, ty zprávy, které se objevují na těchto velkých světových médiích, tak jsou servisně předávána k dispozici v jakýchsi balíčcích těm českým médiím a většina, ať už to jsou soukromá rádia, ať už to jsou rádia typu Českého rozhlasu, Česká televize a další, včetně médií, které dávají buď internetové nebo tištěné noviny, tak se vlastně ke svému, jakému se zpravodajskému servisu uchylují k tomu přebírání těchto balíčků České tiskové kanceláře a tam vzniká to, že samozřejmě tím pádem to, co je zpracované touto kanceláři, tak se dostává jako obraz toho, co se děje ve světě. A protože je to jen z určitých proudů a můžeme nechat na zvážení každého z posluchačů, nakolik je to záměrně, nebo je to víceméně výsledek nějakých jako záležitostí, že to je osvědčená nebo prošlapaná cesta, ale to asi nechme na každém, tak se prostě z těchto médií přebírá to, co je. A z toho vzniká náš obraz o tom, co je aktuální dění ve světě, co se kde odehrálo. A to, co se k nám dostává, tak samozřejmě na nás může působit dojmem, že nám je předáváno to, co se skutečně jako dělo jako nejdůležitější, ale v té opravdové formě ve srovnání s tím, co je na zahraničních médiích, právě třeba německých nebo anglických. To jsou úplně jiné zprávy, které jsou potom zmiňovány jako důležité nebo rovnající se těm důležitým, které vnímáme jenom my v té odříznutosti od těch, dejme tomu, událostí, které jsou potom nám zcela bagatelizovány a podány tím způsobem, že to jsou jakési vedlejší záležitosti. Tam samozřejmě jednak je to vůbec ty děje, protože přesně jsou nám předkládány nějaké takové třeba nějaké hašteření politiků nebo v podstatě to, co je opravdu nedůležité. Když si člověk uvědomí ten poměr, jestli je důležité, jestli ve vládě bude ten či onen ministr, anebo jestli teda někde schoří obrovské množství lesů, že to naprosto tady něco změní nebo do země udeří třeba asteroid, tak je každému soudně myslícímu člověku jasné, že ta důležitost je úplně jinde, ale kromě toho
Já bych tam ještě zdůraznil jednu věc, tím, že lidé vlastně jsou takhle silně ovlivněni, o tom už byl taky celý pořad, myslím, tak to v nich neustále zesiluje ten falešný obraz toho světa. To znamená materialistický světový názor, který víceméně dovedl i tu zemi nebo to naše směřování tam, kde vlastně je. To je ta chybně přehozená výhybka. Vemte si, když se zase trošičku vrátíme k tomu, když by lidé pochopili, že naprostá většina našeho bytí je v tom neviditelném, v tom, co vlastně tady třeba můžeme zmínit často duševním životě, tak jak by muselo se naprosto všechno změnit. Když by ta priorita byla v tom skutečně, v tom duchovně, v tom, jestli my se natolik duchovně zušlechtíme, že dokážeme tu sílu správným způsobem zpracovat, samozřejmě v díku jí i čas navracet a potom i tady v té hmotě, aby jsme pochopili, jaké jsou přírodní nebo boží zákony, to je víceméně to samé. Jinak, co se týká i v poselství grálu, se to stále zdůrazňováno, že přírodní zákony jsou boží zákony. A pokud je člověk pozná, tak mimo jiné on by dělal mnohem méně chyb ve smyslu takových těch pokusů, kdy teda i vědci mnozí žel, protože nemají jasno mezi to, co je lidský život, jak je duše napojená, jaký je doslova ten mechanismus, o kterém jsme tady zmiňovali, že lidská duše třeba je spojená skrze s naším pozemským těle, skrze vyzařování krve. Tam já jsem byl naprosto fascinován, to možná ještě tady bychom zmínili ještě jedním takovým zjištěním. Mluvili jsme už v jednom z předchozích pořadů, ještě zase se k tomu možná trošku bych vrátil, jak lidé chtějí pořád toužit po té nesmrtelnosti a hledali možnost, jak teda se schladit, zmrazit i kvůli meziplanetárním letům, třeba ještě i k Marsu, tak jestli by se dali podchladit nebo zmrazit na půl roku. A ono to není ale jenom ve sci-fi. Já jsem byl překvapen, že už lékaři dělali pokusy, které zase byly naprosto veřejnosti ve většině případů utajeny, že dostali dokonce svolení v Pittsburghu v nějaké nemocnici, kdy chtěli u pacientů s nějakýma traumatickýma zraněníma, kdy potřebovali velmi ještě dlouhý čas, aby vydrželi, řekněme, protože třeba jim se zastavilo srdce, tak dělali takové zvláštní pokusy, že si vymysleli, že aby ho mohli rychle schladit, takže z něj vypumpují z těch lidí krev, nahradí to solným roztokem 10 stupňů teplým, nebo spíš teda studeným, a v podstatě, že ho tím přijdu jako do jakéhosi klinické smrti a budou mít pak nějaké hodiny na to, aby ho mohli operovat a dělat s tím něco. Velmi zajímavé bylo, o tom byly skutečně oficiální vědecké zprávy, můžeme případně, pokud někoho zajímají ty odkazy, a to povolení dostali 2014, byli tam přímo jmenováni ti vedoucí té práce a tak dále. Do dneška je jisté, že se to nepovedlo, protože není jediná zpráva od té doby, že by někdo přežil, to znamená, že zřejmě je velmi pravděpodobné, protože duch se nemůže udržet nebo duše u těla, pokud v něm není krev. I toto můžeme nalézt přímo v poselství grálu a i na jiných místech to pochopení těch souvislostí. A v podstatě můj názor je, že obecně média a všechny veřejně jako takové ty činné nějaké bychom to nazvali, měly by to být výchovné prostředky, které by na prvním místě měly lidem úplně to převrátit. Na prvním místě dát to neviditelné duchovní zákonitosti, i aby jsme měli znalosti o naší duši. A vlastně až nakonec by mělo přijít to hmotné. A to platí pro jakékoliv dění. A můj názor je, že i lékařství a jiné vědy by najednou dělali méně těch metoda pokus omyl, ale skutečně už by cíleně to směřovalo k nějakému tomu povznesení a víceméně k tomu, co my bychom zde na té zemi měli dělat správně jako ličtí duchové. A samozřejmě myslím si, že tohle by byla, nebo že to bude i jiná etapa našeho vývoje. Tak a teď si dáme krátkou písničku a za chvilku budeme pokračovat. Thank you.
protože vnímám vše ukryté v nás. Jsem na cestě jinam, mimo prostor a čas. Jsem na pár let s vámi a věř mi, že rád jsem neznámý známý. Tak musíš to brát. Jsem v mozaice kámen, v ní své místo mám. Jsem v dobrém i zlém, jsem mé vlastní vinou, jsem protože jsem. Vítáme vás opět zpátky po písničce u našeho vysílání pořadu Duše má neznámá. Sedíme tady u mikrofonu s panem Vítem Sirovým a hovoříme v jakési rekapitulaci o věcech, o kterých už jsme se zmiňovali v předchozích dílech, a vracíme se k některým detailům proto, abychom je buď rozvedli, nebo abychom jim ještě dali nějaké doplnění, které mezi tím pan Sirový získal a chce se podělit s posluchači o tom, že vše je možné nějakým způsobem ještě zdetailňovat nebo doplňovat. Co tam máme dál? Ono je to i v té návaznosti na to nesmírně zesilující záření, tak uvědomil jsem si, jak nesmírně důležité je to, co jsme tady mnohokrát zmiňovali, jak je důležité udržovat skutečně naprosto striktně čistotu svých myšlenek. Ty lidé, kteří už teoreticky třeba mají nějaké duchovní zákonitosti, si pořád neuvědomují, jak je to jednoznačně doslova pro náš život budoucí. Buď samozřejmě to člověk dokáže a potom může stoupat nahoru, anebo to nedokáže a dopadne špatně. Víte, kdyby lidem někdo slíbil, že pokud opravdu si udrží absolutně myšlenky v čistotě i samozřejmě musí to vycházet z citu a i naše činy musí odpovídat, to znamená i třeba slova, že budou šťastní a budou skutečně prožívat tady nějaké blažené chvíle, a když to nedokáží, že zavřou za mříže, tak si bude myslet někdo, no to je nějaký nesmysl. Tím, jak sílí právě to záření, tak mnoho lidí skutečně jenom kvůli tomu, že neudrží si čistotu myšlenek, skončí za mřížemi jednoduše v psychiatrické léčebně. Tam jsou mříže, lidé skutečně prožívají i dost trpké chvilky, co tam vlastně jsou. A je to velmi často právě tím, že neudrží si, a je to třeba v takových maličkostech, které bych tady rád zmínil.
Vemte si, kolik z lidí si dokáže v sobě potlačit jakékoliv postesknutí si, co se mu v minulosti špatného stalo, co mu ten druhý udělal. A teďka to začnou rozebírat a doslova i o sobě přemýšlet, co já jsem to prožil, co já jsem to udělal. A když si člověk uvědomí, zabývá se ten člověk nějakými špatnými myšlenkami, jako je to něco zlého, co se někomu stalo, když to máme za sebou, proč se k tomu vracet? Uvědomit si váhu našich slov. Já teď velmi často se setkám i u klientů s tím, že každou chvilku mi pořád opakují, ale mnohokrát za sebou při tom pohovoru bojím se, mám strach. Představme si, co to dělá. Ten člověk to samozřejmě může prožívat, ale teďka to ještě v tom slovu sformuje. My si můžeme i popsat ten děj, který se tam odehrává. Víme, když svezeme v těch správných třeba léčebné postupy, které léčí hudbou, které léčí krásnou četbou a mnoho takových metod, že se tím působí na astrální tělo, to znamená jeden obal náš duševní, který je velmi důležitý, je velmi blízko. A velmi často právě takovéhle, jak v myšlenkách, tak potom, že se to sformuje ještě to slovo, to má větší pádnost, se doslova poškozují a narušují astrální tělo střední hrubohmotnosti, dělají si tam ty lidé doslova jako rány a odevírají se těm vlivům. A teďka ještě, abychom si ale popsali všechny ty děje, které probíhají. Pokud někdo se zabývá něčím opravdu ošklivým, špatným, tak zaprvé on vytváří jako by ty formy podobné, prostě mluví o tom špatným, vyšle tu formu, to znamená, za to je zodpovědný. Na základě přitažlivosti stejnorodého se k tomu přidruží podobné formy, které zase zpětně na něj působí a zesilují v něm ty stavy. A když bych se ještě zmínil o tom strachu, tak mě velmi překvapilo, jak se to opravdu doslova už projevuje i v takových až neuvěřitelných věcech. Byla studentka, která dělá diplomovou práci v oboru psychiatrie a měla určité téma, to samozřejmě můžeme zase dát nějaké podklady. A když to konzultovala se svou vedoucí, tak najednou ji začala popisovat, protože asi často byla té psychiatrii, že se bojí, že se jí ztratí data, jaké má strach, jestli správně ukryje identitu těch postižených a tak dále. A představte si, ona na ní zavolala sanitku, ta sanitka ji odvedla na psychiatrické léčebny a tam, protože nechtěla brát léky, protože si myslela, že je zdravá, jí potom přikurtovali dokonce, to znamená to, co ona dokonce v té práci rozebírala, tak to prožila sama na sobě. A vlastně to vzniklo jenom tím, že mluvila o tom, že má strach, že se bojí. Pro mě je stále tenhle ten obraz, že jsme mnohokrát tady říkali o odvaze, o tom, jaká je výhoda těch lidí, kteří jsou odvážní. Všechny národy, já jsem pochopil, které šly k rozkvětu, vědomně posilovali odvahu, už od malička. A my, když si uvědomíme ten rozdíl, protože my vůbec nemusíme popisovat danou situaci v tom negativním slova nebo negativistickém slova smyslu, tohle to je známé. My když vnímáme, že je někdy nějaké nebezpečí, tak správné je udělat odpovídající akci. Úplně jiná je ta akce v tom mužském provedení a v tom ženském provedení. Když bych se tady ještě zmínil konkrétně o tom, o té výchově, tak já jsem přesvědčen, že je samozřejmě mnoho druhů literatury a tak dále, ale obrovskou výchovnou takovou, řekněme, hodnotu mají i takové ty staré, moudré pohádky. A mě vytanula taková ta známá pohádka, myslím, že ji skoro každý viděl, princezna se zlatou hvězdou na čele. Víte si, jak tam bylo krásně ukázáno i v tom ženském, když se dostala ta princezna do velkých nesnází, že jí chtěl násilím si vzít ten kazisvět, tak ona s tím nebojovala. Ona jako myška v tom šedivém kožíšku s tou svojí chůvou přes ty stráže odešla do vedlejšího království, ukryla se tam v kuchyni. A to byl její projev odvahy. Ona nebojovala s tím králem, ale dala mu najevo, nebudu se tě bát. A v podstatě i hned to převedla v nějaký čin. Pak ten krásný závěr, když ten, myslím, že král Miroslav se jmenuje, když teda se utkal s tím kazisvětem, samozřejmě tam jako ve správných pohádkách, od malička jsem měl nesmírně rád pohádky, kde byly meče, rytíři a kdy teda se jako opravdu šermovalo, tak přemohl vždycky toho zlého, vyhnal ho z toho království. A vidíte tam už v takových těch od úplně nejmenších dětí, tohle má být vštěpováno, jaké výhodě je ten odvážný.
To znamená, mají to samozřejmě jiné ženy, mají to jiné muži. Pro mě ten obraz těch pohádek, vlastně jsem si uvědomil, že jsem se nejvíc díval na pohádky nejraději tam, kde byly ty princové, které měly ty meče, rytíři, třeba Bajaja, to byla moje nesmírně oblíbená pohádka. Ale vidíte právě tam vždycky to, že vítězí ta odvaha. A to je pro mě ten obraz, že člověk skutečně, pokud nemusí, a já už právě říkám klientům, že když někdo říká, že má strach nebo že se bojí, že to beru jako sprosté slovo, ať to prostě vůbec neříkají. Pokud něco cítí, že nemají dělat, tak ať to nedělají. Pokud cítí, že mají něco změnit, ať proto něco udělají. Víte, když by se měl student bát před zkouškou, tak ve většině případů ji neudělá. Pokud cítí, že ještě to neumí, ať se to naučí, ať třeba odloží tu zkoušku. Ale stále skutečně jako je potřeba si uvědomit, že v tom, aby člověk udržel tu čistotu myšlenek, tak musí dokázat i takovéhle stavy nebo ty nepříjemná prožití, jak už jsem o tom mluvil, to musí skutečně velmi rázně zapudit ty stavy a kromě toho i terapeuté by měli pochopit, že je škodlivé jakékoliv terapeutické metody, kdy se cíleně chtějí vracet, dokonce někdy i v těch skupinových seancích toho pacienta vracet do nějakého těžkého prožitku, aby on si ho doprožil a aby teda si to uvědomil, teď si o tom chtějí povídat. To je jenom rozmělnění a je to stále přitahování toho zlého. Uvědomit si skutečně, ta čistota musí být i v tom, že člověk nepoužívá určitá slova a určité myšlenky, které nevedou nahoru, ale vedou dolů, tak se snaží maximálně jim zamezit. To bych chtěl zdůraznit, protože právě protože sílí to záření, tak jsem přesvědčen, že mnoho věcí mi už si nebude moc dovolit to, co teoreticky jsme si mohli třeba před nějakým měsícem dovolit. Je to tak, je to o celkovém nastavení, které si v sobě neseme a které by se mělo klenout jako veliká duha přes celé naše vnitřní rozpoložení s tím, že to není námi vynucováno nějakým bojem mezi naší jakousi slabší stránkou a silnější stránkou nás samých, ale postupně by mělo být naše vnitřní naladění skutečně takové, že ke všemu je přistupováno s tím, že ten rys jakéhosi odvážného pozitivního naladění je to, co z nás vychází vstříc všemu, co se k nám blíží a už daleko dopředu rozpouští všechny ty jakési formy nebo určité druhy těch nejrůznějších bytostí, o kterých jsme hovořili minule, protože ten svět těchto bytostí má sám o sobě hrůzu a paniku před vším, co v sobě nese světlo, radostnost, odvahu, nadšení a všechny tyto formy, ať už to jsou myšlenkové nebo démonické, se rozpouští jako sněhulák na slunci, když je člověk vnitřně v sobě silný a věří si v jakési čistotě svého uvědomění si toho, že stojí-li ve své opravdovosti vůči všemu čelem, té odvaze, že ať už k němu přichází cokoliv, že s tím bude schopen se vyrovnat, tak mnohé z těchto překážek a mnohé z těchto chmurů a nejistot se rozpustí vniveč a opět člověku může potom na tu jeho životní cestu svítit ten paprsek přinášející jasnost a jakési povzbuzení k dalším krokům vpřed. Já se domnívám, že právě se znovu a znovu vracíme, už jsme to zmiňovali víckrát, k těm pohádkám, v nich je skutečně moudrost, i když teď si nejsem jist, jestli ten král Miroslav nebyl v Pyšné princezně, nevím. Kdybych prosím vás se bíl, tak mě opravte, já si nepamatuju ty jména, ale rozhodně byl statečný a měl meč, to jsem stoprocentně si tím jistý. A zlomil kazi světu jeho meč, můžeme, to jsem viděl. Můžeme poprosit posluchače, aby když to zjistí, aby nám dali do příště vědět a vydáme tady tiskovou opravu. S tím, že v těch pohádkách a v příbězích těch dávných národů a těch, kdo čerpali právě odvahu, ať už to bylo
v jakémsi nastavení toho spojení s tím přírodním světem, který v sobě vždycky nese právě tu tvořící a budující energii, která nikdy není podlomená tím, že by se svět bytostných působících v přírodě nebo tvořících ty veliké síly, které nás častokrát obklopují, něčeho strachoval nebo obával. Je v tom vždy jakási radostnost a i když dochází v přírodě k mnohým dějům, které můžeme nazvat, že jsou projevem nějakého si boje v přírodě, kdy vichřice zlomí strom nebo velká voda vyrve statný strom z kořeny, tak všechno toto je prožíváno těmi služebníky v přírodě, jakože to jsou věci, které prostě přichází a že pro ně opět bude přichystáno jiné místo a jiné působiště, když toto jejich stávající bylo nějakým způsobem pozměněno nebo posunuto dál. Vlastně takové to přetváření, ten pohyb, víte, tam je nesmírně důležité si uvědomit, že jakákoliv změna opravdu je jenom v tom proudu, má být nějaké místo třeba přeměněno. A co se týká, to už jsme říkali, jen to zopakujeme, když bytostní nebo jiní pomocníci nás varují, tak oni nikdy, aspoň já jsem to nezažil, že by řekli, jako, že se máme bát. Oni nám řeknou, co máme udělat. Máme odejít. Bude vichřice nebo bude nějaká bouřka, tak se máme někam schovat. Můžou říct, přidej, protože za chvilku to začne. Jo? To je v pořádku. A tam je to právě ten pozitivní efekt, který v nás je. A ještě, co je třeba si uvědomit, i když prožijeme něco špatného, já jsem to ještě, možná bych toto doplnil, aby to někdo potom neřekl, že on prožil něco skutečně hrozného a v tom obrazech to neustále ještě doprožívá a samozřejmě se toho nemůže zbavit, tak tam to, co bych doporučil, že není dobré to rozmělňovat tím, že o tom budu mluvit třeba při nějaké skupinové terapii, ale že ten daný člověk, že si i z toho prožitku, který se mu nějaké něco hrozného, bolestného stalo, že on by z toho měl si vyvodit nějaké moudré poučení. Prostě neměl bych dělat to a to, aby vlastně pochopil, ne za to ve všech případech, ale velmi často právě pokud známe duchovní zákonitosti, pochopíme, něco se nám stalo a právě velmi často je to i v té nedávné minulosti. Stalo se to proto, že ten člověk se začal strachovat, třeba začal dělat něco. Potom se mu skutečně si přitáhl doslova tu situaci, kterou potom prožil, bylo to něco bolestného, tak si uvědomit, že prvotní vlastně je vnitřní, ne rozumové, vnitřní prožití a pochopení toho daného stavu a vlastně výsledek toho by mělo i poučení. Když jste se zmínil o těch živelných pohromách, tak samozřejmě poučení je, pokud je jakákoliv živelná pohroma, tak aby my jako lidé jsme se konečně už změnili. Ten odklon, který nastal skutečně naší vinou lidskou, to nemůžeme svádět na bytostné, se potom vybíjí v nějakých to, co se nazývá katastrofa. K tomu ještě přispívá právě ta slepota, hluchota lidí a potom samozřejmě tam můžou být i mrtví. Ale právě pokud by my jsme skutečně vnímali to varování, tak předtím vůbec nemusíme mít strach. Prostě předem jsme upozornění, bude to a to. Udělej, že se třeba někde máš schovat. V pořádku, no tak se schovám, bouřka přejde, jdu ven a je krásný čerstvý vzduch a krásně to všechno umyté. A to vlastně je potřeba se naučit, že a pokud se stane, že teda skutečně nás ta bouřka někde chytne, tak ani nad tím se netrápit, nevracet se pořád k tomu, ale vzít si z tohoto poučení, co jsem zanedbal, co jsem měl udělat lépe a pokud to dokážu odhalit, tak už to příště lépe udělat. Teď mně přijde, že mohou posluchači hovořit o tom, jestli nejsme v jakémsi rozporu, protože na začátku toho našeho dnešního povídání jsme hovořili o věcech, které když jsou v určitém způsobu nahlédnuty, tak mohou lidech vzbuzovat jakési obavy nebo strach o tom, co přijde v budoucí době, tak možná je na místě, aby jsme tady zmínili to, že to není říkáno v tom směru, abychom vyvolávali nějakou paniku, ale naopak, jak jste vy zmiňoval, že je to jakési burcování k bdělosti toho, aby jsme se více zamýšleli o věcech, o kterých jinak nepřemýšlíme a abychom to brali jako výzvu k hledání hlubších souvislostí, které propojují ten náš pozemský život ještě s něčím vyšším,
čím bychom se měli zabývat a čím se nějakým způsobem zabývat moc nechceme. Je to tak a ono totiž velmi zajímavé je, že ve těch zprávách, o kterých jsme mluvili, jsou to třeba veliké požáry nebo nějaké jiné katastrofy, tak velmi často najednou, překvapivě i na těch veřejných, těch byly moudré najednou zjištění, že se zjistilo, proto je třeba ve městech takové horko, že tam je málo zeleně. A teď byli mnozí i architekti, kteří chtěli už před lety, říkali, musí být hodně stromů a vlastně víceméně jim v tom bylo to vymlouváno, že to má ty a ty nevýhody. A teď najednou už konečně lidé začínají chápat. To znamená, je třeba vždycky tam hledat to pozitivní. Prostě něco se stane a mluvil jsem o těch požárech, tak ve většině případů tam ty lidé ještě naštěstí dokázali včas uniknout. To jsou výjimečné případy a zase si myslím, že to je víc u těch zatvrzelých lidí, ať to je jedno, jestli už je to povodeň nebo něco jiného, kteří místo, aby si řekli, já to vypadá nějaké to počasí divné, radši někde se skutečně schovám, zaparkuju si auto na nějakém klidném místě, tak když to neposlechnu, tak se to stane, ale to není kvůli vyvolávání jakéhokoliv strachu, to je naopak spíš, abych to skutečně bral, jak jsme tady o tom se i zmínil, že už ten lidský duch se musí probudit, jako ať chce nebo nechce, a v tu chvíličku, když se probudí, tak ten strach nemůže pociťovat. On to přijme, jak to je. A v podstatě pochopí právě, že jako lidstvo příliš dlouhou dobu jsme se odklonili od toho správného směru a teď je potřeba zase, aby se to navrátilo, aby ta výhybka se přehodila na ten správný, na tu správnou kolej. A to někdy nejde jinak, než přes katastrofy. A proto tam v tu chvilečku už přestává přece být jakýkoliv strach z toho. Víme, že se něco děje, vidíme to. A vidíme, že teda skutečně, už jsme o tom mluvili v mnoha pořadech, není už za 5 minut 12, odbíjí 12. hodina. A teď je to vlastně budíček pro lidského ducha. On se má probrat a má pochopit. Pokud se budu zušlechťovat, pokud budu stoupat vzhůru, tak ať se tady děje v tom hrubohmotném cokoliv, tak právě on, jako lidský duch, může stoupat vzhůru a v podstatě to, co se tady naučí, co prožil, dokonce i co bolestného prožil, velmi často ho posune v tom jeho vnitřním vývoji, v duchovním. A to je ten velikánský zisk, který skutečně je to hlavní. Není hlavní, jestli budeme tady skvělý mít život a bez starostí a tak dále, ale hlavní je, kam usilujeme duchovně, vnitřně. A to je naprosto jasné, že to má být ke světlu. Zralost a moudrost je svým způsobem to, co bychom si měli jako nejcennější z tohoto pozemského života odnášet sebou dále a měli bychom prožívat každý okamžik našeho dne a každý okamžik našeho bytí tak, aby nám neutíkalo mezi prsty právě to nejdůležitější. A v kontextu s tím, co jste i vy říkal ohledně toho, jak mnoho lidí je vnoženo do sledování nějakých politických taškařic a jakýchsi panoptik v tom zdánlivě důležitém, tak si neuvědomujeme, že právě pod tím jakýmsi úhlem, který na nás dopadá z tohoto lidského jeviště, zapomínáme na to, že nejsme tady proto, abychom hledali postoj nebo kritizovali nebo soudili to, co dělají druzí, ale abychom ze všech sil směřovali všechno svoji vnitřní energii a své naladění k tomu, abychom obstáli my v tom procházejícím každém dni vůči těm lidem, které potkáme a se kterými se setkáme, se kterými hovoříme, se kterými jednáme, abychom byli nositele harmonie, právě odvahy a štěstí a jakési naděje jako bytosti, které bez ohledu na to, co se děje v těch vnějších kruzích okolo nás, jsme my skutečně těmi držiteli jakéhosi majáku jistoty toho, že je možné vším procházet tak, že naše vnitřní nastavení stále směřuje k tomu vysokému duchovnímu cíli, kvůli kterému tady na této zemi jsme. Je to tak a tam já bych to ještě dole ten obraz, teď úplně mi to ještě tak se ukázalo v těchto dimenzích, že skutečně pokud člověk se nechá vtáhnout do té politické taškařice, jak bych to nazval komedie,
tak málo kdo si udrží čisté ty myšlenky, aby to neposuzoval, nehodnotil, někdy se nad tím někdo i rozčílí. A teď si představte ten obraz, jako když je na obraz začnete patlat ošklivé černé barvy. Extrémy jsou nejhorší, takové to, že prostě člověk skutečně se do toho jak si ponoří, rozjede, všechno by jenom chtěl měnit, spasit svět. Pak druhý extrém je, to jsou asi takové ty matné barvy, kdy se člověk jako už se vším smíří, jak nějak ono to je, ať si dělají, co chtějí. Vlastně začne ustupovat a to všechno jsou barvy, které na ten obraz nepatří, na tu naší duše. Plátno je naše duše. Představme si, pokud máme ty krásné, světlé, jasné myšlenky, které skutečně nás mají přivést vzhůru v těch našich možnostech, prosím vás, nemusíme chtít i hned přeměnit svět, my můžeme zúrodit svoji zahrádku, může každý, co on vidí, svoji domácnost si zkrášlí, kdokoliv, cokoliv ho napadne, tak tam přidává ty jasné barvy na tu duši. A ještě si uvědomím, jak už jsem mluvil o tom astrálním, takzvané astrální tělo, je to jeden z duševních obalů té střední hrubohmotnosti, čím více tam bude mít těchto světlých, nádherných odstínů a bude to jako takový ten hezký, ucelený obraz, uzavřený, tím méně na nás můžou působit jakékoliv temné nebo nějaké nepříznivé formy, které by chtěly se nějakým způsobem do nás jaksi zakousnout, chtěly by nám ublížit. Doslova jsme jako zrcadlo krásné nebo jako nějaký zářící kotouč sluneční, který odráží to, co se k tomu nehodí. Tak když by někdy zase vás přepadla chuť chtít posuzovat nějakého politika, tak si prostě představte, jak si chcete ten obraz mít krásný, světlý, anebo jestli ho chcete mít nehezký. To znamená uvědomit si, že ta cesta naše vzhůru je úplně o něčem jiném. Od udržování čistoty myšlenek i čistoty citů. A celkové usilování, aby jsme si uvědomili, i tady na té zemi máme nějaké své úkoly, každý svůj i třeba maličký a má něčemu prospívat. Uvědomovat si denodenně, že máme za co děkovat, to už jsme si zase říkali. Říkali jsme si o tom, jak důvěra, jak povznáší. To znamená důvěřovat Bohu, že skutečně On, jakožto správce, stvořitel, všechno mu zde patří. On všechno svojí silou vyživuje. Tak věřit, že jednou zastaví to lidské běsnění a už bude pouze tady na té zemi to, co bude podle vůle světla, podle zákonu nejvyššího. Tak, dostali jsme se pět, tak jako kdyby to běželo zrychleně na závěr našeho vysílání a jsme ve stavu, kdybychom se měli s vámi rozloučit, tak co popřejeme našim posluchačům v tom nastavení, kterým teď končíme, v tom pozitivním duchu, co byste popřál? Sice nevíme, jestli ještě v srpnu bude takové obrovské horko, ale aby jsme přijali i to, co se děje, a aby to prospělo skutečně, aby jsme to vzali, jakože máme i našeho ducha, doslova jak si je rozhavit. On se má víceméně jak plamen vyšlehnout a má vzhůru, to znamená tu přicházející sílu, která jednoznačně se neustále zesiluje, to je všude vidět. Vyžít k tomu našemu duchovnímu probuzení, k prožhavení a aby jsme to i sami už začali prosvěcovat, to, co tady vlastně nemá být, tak využijte všechno, co přichází, jenom k vašemu prospěchu, abyste stoupali vzhůru do světlých úrovní a tam samozřejmě je úplně jednoznačné, už nebudou žádné takové to věci to, čím se možná i tady na té zemi musíme zabývat, tak si uvědomit naše cesta, pokud bude nahoru, duch se skutečně, můžeme říct si, projasní, zjasní, vyšlehne, tak všechno už bude jen na nás potom, aby jsme ve všech dalších těch různých úrovních, kde půjdeme, aby jsme se zdokonalovali a tam ještě, aby jsme poznávali to, co třeba tady jsme nedokázali pochopit, tak tam to pochopíme na druhé straně. A pokud vám přijde, že to dění, které se odehrává v tom meteorologickém nebo klimatickém proměňování toho všeho, co bylo zažité, je pro vás až příliš, tak si to nesme v sobě tak, že když budeme pomáhat druhým lidem okolo nás, tak spotřebováváme tuto energii, která se jinak
musí nashromáždit a projevit potom v těch extrémních projevech a katastrofách. Ale pokud my budeme pomáhat našim blížním tam, kde můžeme pomáhat a budeme na to pomáhání nahlížet s tím, že i to je forma toho, jak můžeme vzdávat dík Stvořiteli, tak se mnohé uvolní a třeba se i ochladí. Ono, nejde o to, aby se ochladilo, ale aby jsme skutečně už správně tu sílu zužitkovávali a aby ten koloběh neváznul, právě důvod je ten vlažnost nebo řekněme nějaká špatná orientace lidského ducha. Tak pokud budeme využívat jak pomoci druhým, k pomoci přírodě, ale v podstatě každý si najde to své pole, políčko působnosti a využili správně tu neutrální sílu, tak samozřejmě i se určitě zase vrátí počasí do takového toho přijatelnějšího a pro nás řekněme jenom pozitivního nebo příznivého naladění. Tak s tímto přáním pracujme na sobě samých, pomáhejme, buďme těmi, kteří skutečně stojí v tom divuplném díle stvoření jako vědoucí a možná se mnohé změní k lepšímu. Přejeme vám krásný večer. Děkuji a těším se někdy na slyšenou.